Na rebré jsem dvakrát letěl návratovou tráť. První den byly lepší podmínky. Na otočných bodech jsem doletěl dál. Zvládl jsem náročný přeskok cestou zpátky, jen ke startu už to nevydalo. Druhý den byly podmínky slabší. Teď jsem trochu zkrátil. Přeskok cestou zpátky jsem nedal a od startu jsem skončil dál než první den. Přesto mi X-Contest první den let vyhodnotil jako 40 km plochý trojúhelník a druhý slabší den jako 47 km plochý trojúhelník. Jak je to možné? Důvodem je, že druhý den jsem ze startu letěl nejprve směrem k náročnému přeskoku. Tam jsem se otočil a letěl jsem obvyklou tráť. Když jsem pak odpoledne přeskok nedal, X-Contest trať stejně uzavřel. První den jsem si tuto odbočku taky udělal, ale až po zaletění dlouhého ramene, takže X-Contest do ní nemohl umístit počáteční bod z trasy. Kurva, 27, no, ty vole, psychu jedný, výborný, vole. Ty pičo! První den jsem letěl nejprve doprava, pak doleva. Druhý den naopak, to byl jediný rozdíl. Kdybych letěl rovnou, ty vole, tak jsem měl asi šanci. Počáteční bod totiž nemusí být na startu, ale X-Contest ho umístí na ten bod trasy, který udělá nejdelší. Dá se toho využít na místech s náročnými závěrečnými přeskoky, jako je třeba Greifenburg, kdy jde ráno směrem k přeskoku udělat snadný pendl, který večer člověk jako když najde. Tak co teda fouká do prdele?